Ale já... Já ti ukážu, mám novou hru. Jo. Jako mi. Jo. No, já ti ani neukážu. Jestli mě umřeš, tak je to tam, že to posíláš. Jestli mi řekne ty ponožku. Co to ani nestihnu. Že to... No to když jsem kecal. No to já se jenom tam, tudíž. Dobře, tak ještě, že jsem nekecal. Já jsem sál, ten nekecal. Ale nech toho, tak ty si to říct. Ukaž. Ne. Pravý. Ale co kecáš? Počkej ještě. Ne, to tu lepený. Ale. Jo, budou vést s nima. Ale To je to, nejsi tvoje. Já